Dobrý den všem, kdo sledujete toto video. Dneska jsme se vydali do krásné dendrologické zahrady Výzkumného ústavu Silva Taruky v Průhonicích, aby jsme si prohlédli pokus, který tu založila Společnost pro zahradní krajinářskou tvorbu. Jedná se o výzkum parametru, který v posledních letech je v arboristice hodně diskutovaný, a to je forma a rozsah povýsadbového řezu. Celý zde založený pokus od začátku provází určité pochybnosti. Jednak byl sponzorovaný konkrétní školkařskou firmou a jednak k vlastnímu provedení výsadeb neměl přístup nikdo jiný než pořádající organizace. U stromů nebyla správně provedená ochrana proti korní spále. Byl aplikovaný pouze jeden nátěr, chybí podkladová vrstva, takže už po prvním roce u většiny stromů ten nátěr přestal plnit svoji funkci a kmen je tedy vystavený přímému slunečnímu záření. U některých stromů se v důsledku špatně aplikovaného nátěru na ochranu kmene začínají projevovat důsledky korní spály. Asi největší problém vidím v tom, že u žádného stromu nebyla vytvořena zálivková mísa. Stromy rostou na mírném svahu, takže je v podstatě naprosto vyloučené, aby se tady provedla efektivní zálivka, čili aby se voda dostala až do hloubky těch 30-40 cm na úroveň vytvořeného balu. Nebylo provedené vůbec žádné zamulčování nebo pouze velmi estetické, bych řekl, a to jenom u některých stromů. Vrstva 10 cm štěpky na pokryv kořenové mísy není u žádného stromu. Naprosto chybí jakákoliv povýsadbová péče o kořenovou mísu, takže nebylo tady provedené pletí, tráva je sekaná jenom v průchodu mezi stromy, ale nikoli v okolí jejich kmene. Kořenový krček je zapuštěný 3 až 5 cm pod povrch terénu, čili nebyl umístěný do roviny s okolním terénem při výsadbě. Neměl jsem k dispozici schéma celého pokusu, takže nevím, jaké stromy jak byly ořezávané, takže tuhle část nechám na autorech projektu. Na druhou stranu už dnes je zřejmé, že bude výsledek naprosto dramaticky ovlivněný tím, že byly vysazené nevhodným způsobem. Takže co nám vlastně pokus ukazuje? Pokud stromy špatně vysadíme, dobře se jim nepovede. V daném pokusu je to vidět už nyní, kdy více než 10% stromů buď zcela odumřelo, anebo vykazuje významný vitalitní sestup. Pokud máte jakékoliv poznámky nebo komentáře, neváhejte je s námi sdílet. My se budeme těšit na vyhodnocení projektu jeho sledovatelem a určitě s vámi budeme sdílet i naši vlastní analýzu dat, která budou publikovaná. Děkujeme vám za sledování našich videí a nezapomeňte, stromy jsou naši přátelé, starejte se o ně. Mějte se pěkně.